kým hrajeme Clash. Máme stařecký line-up, takzvaný Domov důchodců revival. Hrajeme s Vdovou, Gornim, Herdinem a Denikem. Hele, co jdem dělat? No, jdeme je otravovat? Já si myslím, že prostě... Oni budou někde číhat level 1, ne? Když mají to, co mají. No, my jsme silnější. Ale kde je můj tu jako většina? Díky za stakáček, kamaráde. Já jsem vlastně chtěl jít na druhou stranu. Vedle. My jsme možná měli až tam. Počkej, tak já dám to, level 3. No, to je škoda toho jednoho kvída, ne? Hello there. Levizy. Do prdele. Vole. To byla škoda, no? To se zvrtlo zrovna. A tak já nejsem profík. Ty vole, ty jsi to fakt už někdy hrál tu hru, ale... Hraješ neskutečně. Podle mě jsi nejlepší hráč na světě. Podle mě skriptí. Je to skripter. To jsou skript. Já bych je tak strašně rád zabil. No a nemůžem. Nebo dostaneme gank. Kdyby tady nebyl ten medvěd, tak jako jsou dead, no. Jungle div. Gankování na píču. Kde je ten jungler? Asistence? Asistence? Je tady nebezpečí, potřebujeme asistenci. Aha. Jdeme? Dobrý, nemá kvečko. Z nějakého důvodu mě to neauto atakovalo. Nemá feltem. Blade color. Aha. Nejdeme! The fuck was that? Výborně, Peťo. A je tady. Musím portit. Máš heal? Healuju. Gorny, buď dive-nu. To už jsem dělal. Pojďme na to, Barda, nemá flash, Barda má flash, Barda má flash. Ale má věc. Tak jo, ale když počkáš, nebo můžeme pushovat teďka no, už rychle jít k drakovi jako. Vardy vůbec najít, jo, oni neznají nejnovější metod. Moje předcházející video, Vardy jsou useless. Realita prostě, Vardy jsou useless. A Vardy jsou useless. Takže, Vardy jsou useless, kdy ty ľudia ho začať využívat. Můžu něco říct? Už si říkáš po páté, že jsou useless. Já jsem nepovedal, že jsou useless. Braško, já ti 5krát povím, že nie jsi. Pohodě stačí, když prostě budem tady rychlejc, jako nemusíme úplně pušovat. Čok, ať vyhazujou peníze. No, okay. Proč tank tady? Jo, půjde, že? Je baby. A nebo můžeme zabít ten vod, můžeme zabít. No, face checkuje. No, to je super. Toho Barda, no, nemá flash. Nemám moc životu, podle mě. Já teda nevím, nejsem doktor, ale znám, když je někdo nemocný. Ty pěši, to nemá stun. Mám ho. Jo, tady je vlna. Tak zabijeme tohle. Okay. Já už tam nemůžu. Počkat, tady teďka přijde vlna a zabijeme ji taky, neboj. Hele, já to tanknu za 2 sekundy a jdeme. Go. Já mám Arcane Shift. Okay. Nice. Nice. Nevím, kde je. Necháme to, ono se to bude slowpushovat, se jenom kam. Co to je ta babička Jaruna v tom chatu WTF? Dance game? Permapan? Babička Jaruna, okej. Okay. Co prosím? Dá borec spíš, že včera mi umřel syn, tak jsem ho snědla, vtf. Říkal si plete perníkovou chaloupkou, ne? Tak něco, já už jsem v důchodu. God damn it. Je tady. Ježiš, tak to bylo bronzové. Tak, to jsem posral. How the fuck? Boom. Za 10 můžu portit. Co? Hra, nemáme tento ty tam hodíš dobrý, takový dobrý. Krásný stun a já jsem usnul. To už jsou ty stařecké reflexy a 14 dní bez dolka. Jsem dead. To nic. Ty rushu essence reaver před mythic itemem. Myško by byl pyšný na mě. Kým máme jednoho heralda. A lůznul za? Můžu si ho objednat na hotu, prosím. No nebo můžem k topu, že jo? Jestli tam není gulag. Třeba já si myslím, že ten herald by byl jako nejlepší na mid lane, jo. A tam je moc lidí, to z toho budu mít málo. No, nebudeš ani na levetku, že jo? Flash nemá. Flash nemá, no, zkusím nechat napušovat. A ty potom budeš utíkat v gulagu a já ho zabiju. A nebo umřeš, no, já se bavím. Interaktivní gameplay na botu. Jo, koukám, no. Jsem moc nezahrál video. Nemá bariéru. No, to je fakt zábavný, když Bard nemá vypne věž na 2 vteřiny a pak i Volibear vypne na další 4 vteřiny, tak já tu věž tam vlastně vůbec nepotřebuju. Jako, proč tam je, vole? Zachraň mě, Gorny! Ale drak? Buď ho zachráním, nebo dáváme draka. Hlasujeme? Nechápu, že by se někdo dobrovolně vrací. Co? To je píčuš, ty vole, když rachlej zase. Ale zatím já bych chtěl vznést stížnost, protože hlasování neproběhlo v pořádku.
A Gorní tam doběhne, až když je tam free kill. A draka What? Zase má soupeř! Ale, oni rotujou sem. Pozor na to midu, budou tam všichni a běžím, řekuji. Hekrem je silnej totiž. No je mega silnej, what the fuck is going on? Já jsem asasinezrý. Kdybych jim napoltil dozad na to midu. To Volibera vůbec nezajímá, ty vole. To je nechutné. Počkej. Mě to moc nebaví, já jsem usnul na 5 vteřin v tom stunu teďka. Tohle jsem zrovna potkal. Teleport na moc, to je morde. Pojďme. Jo, počkej, vy fightíte, aha. Takže mám TP, když tak, ale nemám kam. Jak to bylo zatím docela každý za sebe. No, asi každý sám za sebe, no. Dobrý. Akorát teda to každý sám za sebe jsem chtěl řvát, dokud šli po tobě. Ne, potom už tolik ne. Ne, pojde. Jo, oni to vyrovnávají normálně. Hustý. Lux nemá flash. Máš jich tam hodně vdovo, pozor. A jo, on má gulag, tak to nic. Vyhraj, vyhraj. Když vyhraješ na úplně, úplně jsem to vyhrál, no. Jich víc. Nebo jdou na mě. Je tady někde bar. Hala, pojďme tady to. Mě. Nemaj gulag. Nemá věc teďka. Zdareček, pane, jak se vede. A můj jít naproti, aha. Díky s Agl. Oni jdou na mě, teda morde na mě, no. Too soon. Já ještě jsem je prdel. Nic na nebyl. Fakt nejhorší jungler všech dob, ty vole. Já přísahám, že jsem nikdy v životě neviděl nikoho hrát v jungle. Tak já jsem viděl, že můj to, že moje jedičky na Instagramu. To jsem ještě neviděl ani v televizi tohleto. Moje jedičky bylo na Instagramu, tak jsem využil situaci. Svoje jedičko se snažilo vyžrat toho draka, kterýho můj jungler nemohl kontestit. On tady stojí, jo. Já vím. Já bych tam mohl skočit, ale... Aj, tak rajta. No, nechte jako já bych mohl portit. Se tam tři. Nice. Nemusím portit. Tím přemýšlel, no, ale... Mord je za vám, ale tam na portím. Ty vole, ty mě fakt hodně chtěj. Tak wow. Já do prdele. Za já, Lux, nemaj flashe. OK, no ale on měl blok. Oliver taky myslím, mě flashoval, ne? Můžem pushovat prostě jenom. No, já jdu takový reset tady hezky. Prostě... Jo, já nemůžu ani... Ej, tohle to je fakt, ty vole. Tady potaxujeme. Night, jo? Já přísahám, že kdybych ho potkal solo. Je to hotový. Tak normálně píšu ticket, vole. Takticky vysmajtováno. Je vybejš si jednoučku dole. Mě spadla benchy. Ale Oliver se zadí. Můžeme jako slowly hrát. Když ho budete fightit, tak hlavně... Gorny ho rozjel slowly. No, jsem hodně pomalej. Ale nemá ulti, další ulti down. Já tam můžu ulti. Co? Ale tak fightíme, nebo ne? Ne, hrajeme pomalu. Teď to říkal, vole. Nikdo neřekl engage. Já mám stun, kulak, ty vole, ozeď jsem se. A tady je co, tak jako, já jsem tam vlezl. Aha. Aaaa! OK. Pomalu. Jsem kvůli tobě použil heal, vole, za to všechno, co jsi mi udělal. Já mám draka, nemám HPčka, ale tak můžete... Tráš. To je možná dobře. Ale já mám v bázi Serildu, já jdu pro něj. Je, no. Jo, normálně, další drak, budem fightit. Když se mu to nelíbilo třeba? OK, fightíme nebo nefightíme, jak to... OK, defenzivní ultimátor. Já bych nepečuju. No, defenzivní úplně ne, spíš poukujem, že? No, ale... Jo, je! Morde vám jde z botu. On ho vytrolil! On ho vytrolil, to morde. Ne? Kiko za ultima. A kde je drak? Tak já jdu pušovat teda. Jo, to nebylo na mě. Já jsem si nevšiml Mordeho v zádech, kurva. Proč jsi Gorny na topu a farmíš? Máme vartu, máme vartu. Hej, ještě máme čas. Já bych počkal na účko, má 10 sekund. Pomalu, můžeme na pomalu. Netrefí do píči. Hej, mám účko? OK. Posílám tam true shot. OK. Pome, čistka, wuhu! Pěkně. Mr. Pro pro 400 goldů. A tohle můžeme, a pak můžeme na Shora. Teda draka. Pozor, medvídek, jo. Prostě tady ti lidi fakt chodí jenom rovně. Jedna hra na Eastu a budeš hrát jak hovno, ty vole. Je to tak, no. To skurví kariéru tady tvůj kleč, vole. Jako oni už dofajtili, mi přijde právě, že. Aha, jo. Nice. To může jíbat. Ne, ty na to máš, běž do ní. Maj slow. Na bot a buffovat tady tuhle vlnu na inhibitor, co? Ok, běžím. Tenhle tady máš tu malu. To by jedeš, vole. Partě patuje. Jsem tam. Výborně, děkuju za prizonu. Je to normál, to je náhoda. Herdě a pokčem.
Level 18. Zachraň mě, Peťo! GG, je to tam, ty vole. My ten klas snad ještě vyhrajeme. No a nezapomeň napsat nějaký pěkný komentář a hodit zvoneček, aby ti další videa ze série neunikly. Ta tam sedla, vole.